Máme tu první Eisenboňáckou. Tu všichni znáte, jo. Co k tomu dodat? Já ne. Akorát, že České dráhy mají konečně konkurenci. Takže jo, a v Pendolinu jí hrajou vždycky, když nastoupíš do vlaku. Fakt, jo, to hrajou, jo. Takže Petr Janda má ty tantiémy. Zaučený. To je super. Takže Petře, ahoj. Děkuji. Děkuji. Přistoupme.